Strana 44, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak úloha A Simona má našetřeno 7000 korun. Kolik je to 100 korun? Tak úloha A, 7000. Kolik je to 100 korun? No, já vlastně těch 7000 musím rozdělit po 100 korunách, takže budu dělit. A ty stokon děleno s to má dvě nuly, to vím, že se takhle ubere, takže je to 70. Takže Simonko, máš našetřeno 70 100 korunových papírků. 100 korun. Tak, je to tak? Je. Ještě se podíváme na Bčko společně. Jarek má našetřeno 4 tisíce, ale pozor, je to, kolik je to tisící korun. Takže No, tak to je jednoduchý. To už teďka víte, že jo? Hm. 3 0, 3 0, pryč, 4. Takže ten má 4 tisíci koruny. Tak a tohle Alenu a Davida udělejte sami. Takže Alena, 5 tisíc po 10 korunách. Kolik? Jasně. David, 10 tisíc a má to ve 100 korunách. Takže Kolik? Je to tak. Výborně. Takže tohle to je docela zajímavá praktická úloha. No podívejte se do kasičky, kolik máte našetřeno a v jakých bankovkách to tam máte uloženo.